Ahoj, chtěl bych vám představit dva stolky od Foxe, jsou to větší stolky, určení do bivaku nebo třeba před bivak, kdy jedete s partou kamarádu a chcete tam mít prostě komfort u té vody. Já třeba používám předchůdce tohleto menšího stolku, jeho vejška se dá nastavit až na 75 cm, to vlastně i ten spodní, ten větší. Já dám pod to pelech, vejde se mi tam bez problémů pes, takže zase mi to ušetří místo v tom bivaku. Rozměr velkého stolku je 115 na 70 cm, rozměr menšího je 80 na 60. Výška teda jde nastavit až na 75 cm. K obou stolkům dostanete takovou praktickou tašku, která má madla, dá se to líp zase přenášet a hlavně se ten stolek ani nepoškrábe. Co se týká skládání a rozkládání stolku, je to opravdu rychlý, takhle se jenom povotočí. Tohle se taky povotočí a vlastně nožky dáte k sobě, zabouchnete, máte o toho. Co se týká rozkládání, opět je to rychlý. Zase jenom zaretujete, povotočíte, máte stolek postavený. Součástí nohou na stolku jsou i tyhle si packy proti zaboření do bahna, které jsou na takovém praktickém kloubku. Tyhle si stolky můžete zakoupit na našem e-shopu www.hobby.g nebo na naší krásné prodejně ve Vrchlabí. Mějte se, ahoj.